Dobrý den, rád bych vám představil ovládání malotraktoru Tauro ZX25A. Zde máme závěs kategorie 1, na který připínáme příslušenství k malotraktoru. Závěs je poháněn pomocí hydrauliky a ovládán pomocí této páky. Vzestup je směr nahoru, pokles směr dolů. Pomocí tohoto ovládacího kolečka určujete rychlost pohybu šavlí směrem nahoru nebo dolů a zároveň můžete plně uzavřít pohyb. V zadní části malotraktoru je elektrická 7pinová zásuvka, pomocí které zapojíme světla na vleku za malotraktorem. Pomocí vytáhnutí této spojky směrem k sobě, která je na levé i pravé straně, můžete sklopit zadní ochranný rám malotraktoru, určeno především pro převoz malotraktoru. Pomocí této ovládací páky spouštíte kardanovou řídel. Poloha 1 nastavíte otáčky kardanu na 540 otáček za minutu a poloha 2 nastavíte otáčky na 1000 otáček za minutu. Tady je ovládací páka na nastavení redukce rychlostí. Rychlost 1 nejnižší, rychlost 2 střední stupeň, rychlost 3 nejrychlejší redukce. Zde máme ruční brzdu. Tato ovládací páka slouží jako další možnost aktivovat ruční brzdu. Je zapotřebí sešlápnout brzdový pedál a poté zatáhnout páku směrem dolů a pustit brzdový pedál. Odjíždění ruční brzdy poté provedete sešlápnutím brzdového pedálu. Tady máme možnost uzávěrky diferenciálu, funguje po dobu sešlápnutí páky. Tady máme hlavní rychlosti, vlastně 1, 2, 3 a zpátečka. Zde máme neutrál. Díky tomu vlastně redukci rychlostí a hlavních rychlostí vytváříme 9 rychlostí dopředu a 3 rychlosti dozadu. Máme ruční ovládání plynu. Zde máme nožní ovládání plynu. Zde je brzda dělitelná. Teď vám s dovolením ukážu nastartování malotraktoru. První krok na startování malotraktoru je otočením klíčků do polohy spouštění. Zde musíme mít vlastně na displeji zobrazené neutrál, abychom mohli nastartovat. Je to bezpečnostní pojistka k nastartování. Poté promáčkneme spojku a otočíme klíčkem.